Takže já všichni zdravím opakovaně. Já jsem si opět připravil přednášku o tom, co se vlastně stalo za minulý rok od OSN. Vycházím se souhrnu Weekly OSN, což je takový pravidelný souhrn, který dělají. Začali v Německu v roce 2010, pak původně to bylo jenom německy, pak vlastně nabrali další jazyky, vytvořili Weekly EU, teda Weekly OSN EU. A letos je teda 10. výročí od spuštění Weekly OSN EU, takže už 10 let takhle jsou ty anglické souhrny. Do češtiny to pak překládá Tomáš, já dělám korektury, jako je taky. Dříve tam byl i Petr Vozdecký a Jan Macura. Tomáš ještě k tomu přidává souhrn z toho, co se vlastně děje u nás. Většinou je to Talk.cz a Slovenská konference. A protože Tomáš nemá moc času a nikdo jiný to překládat nechce, tak to občas vychází se zpožděním. Jo, takže ne vždycky jsme akorát, tak jako teďka tam třeba máme takové trošku zpoždění. Co je projekt OpenStreetMap, to tady asi všichni ví. Doufám, že toto. Letos bylo velké výročí, slavilo se 20 let od založení. Tady můžete vidět, že počet registrovaných uživatelů klesl pod 10 milionů. Oproti minulému roku je tam úbytek 500 000. Z největší pravděpodobnosti to jsou různí spameři a boti, kteří byli smazáni. Průběžně nám tady nastupuje nebo stoupá vlastně počet těch bodů zmapovaných GPS trasy, tady už se dostáváme skoro na 30 miliard. Uzly máme 10 miliard a trasy tady relace těch je asi nejvíc, protože to je, že je to nejméně zastoupené v OSN. Z pohledu aktivních přispěvatelů, tohle jsou noví přispěvatelé, tak tady je vidět, že víceméně to tak jako pořád ještě se drží na těch 10 000 měsíčně. Otázka, kolik z toho jsou ti boti. Ale když se podíváme na aktivní přispěvatele, kteří dělají nějaké změny v tom daném měsíci, tak tady se to tak zhruba drží mezi těmi 40 000 a 50 000. Přes ty prázdniny mi si to nějak vyskakuje, když lidi různě tak jako jezdí na dovolené a mají potřebu zmapovat to, co tam našli, že je tam špatně. A tady už se dostáváme k tomu, co vlastně se děje v nadaci přímo. Tam jedna z věcí se změn byla, že firma Komoot, která, myslím, dělá nějaké takové web, kde jsou různé výlety pro kola nebo takové jako hiking a to, tak se staly zlatými firmy partnery. Stříbrným partnerem se stala HOT, což je organizace humanitárního mapování, a i díky tomu vlastně rozšířili nějak tu spolupráci s OSN, protože ta v předchozích letech občas skřípala. Jsem tam jako v rámci toho humanitárního mapování si dělali změny, které nebyly zrovna tak jako nejlepší, a pak dobrovolníci, kteří to po nich uklízeli, nebyli moc nadšení. A teďka jedna docela čerstvá novinka, stříbrným partnerem nadace OSN se staly taky mapy.cz, což je docela velká změna pod tomu, jak to vlastně bylo v minulosti. Jak tady byla řeč o FOSGIS, což je to německé lokální zastoupení, tak ti vlastně zjistili, že mají hodně peněz a rozhodli se teda, že taky podpoří nadaci OSN. A jeden z těch důvodů je právě to, že jich je hodně, ale těch peněz mají dost, takže jako si to můžou dovolit a vidí v tom přínos. Takže se rozhodli, že pro roky 2023 a 2024 přispějí částku 10 000 euro. Další, tak nevím, jestli velká změna, ale prostě OSN, nebo projekt OSN byl u OSN registrován jako veřejný statek, což je nějaký taková seznam těch důležitých projektů, které OSN propaguje, a nadace OpenStreetMap si od toho slibuje, že bude jednak více viditelná a taky jako, že bude, že když oni budou ty různé úřady vidět, takže jako bude větší šance, jako že by třeba mohli
OSem více spolupracovat, případně používat naše data a nějak to dále propagovat. Rok 2024 byl taky vývojem týmem OSN vyhlášen rokem vektorových map. Dokonce si na tu práci najali člověka, který to programuje. Ale co jsem se tak koukal, tak jako nějaké výstupy jsou, probíhaly i nějaké debaty o tom, jestli vlastně ty vektorové mapy jsou dobře nebo špatně, že tam je sice menší zátěž na server, ale o to větší zátěž zase na toho klienta, takže jako některé ty klienti můžou mít pak problémy ty vektorové mapy jako renderovat. A uvidíme, jak se to dále bude vyvíjet, protože zatím jako ještě, co jsem viděl, tak ani není nějaké demo, že by ty teda byly nějaké dlaždice přímo nasazené na OSM. A nenašel jsem nikde nějaký souhrn, co vlastně, v jakém je to stavu a kdy se předpokládá, že by mohlo něco být. No a je tady taková zajímavost. Loni jsem psal Steve Coastovi, což je původní autor projektu OpenStreetMap, který kritizoval nadaci OSM, že řeší věci, které by řešit neměla, nějaké dlaždicové servery a poskytování pro firmy, že místo toho by měla v podstatě se starat jenom o to, aby ta mapa byla kompletní, aby se zmapovalo co nejvíc toho. A letos opět jako zase nadaci kritizoval, že vynakládá strašně moc peněz na provoz těch dlaždicových serverů, protože oni teďka mají i nějaké, protože je to hodně vytěžované, tak mají různé zrcadla na mnoha kontinentech a všichni ty samozřejmě musí, buď to někdo sponzoruje, anebo oni platí ten provoz. Takže to se tomu zakladateli nelíbí, ale jako nesklízí zase takové potvrzení u toho od ostatních. Těm spíš jako vyhovuje, že ty dlaždicové servery jsou zdarma a můžou je používat jako k těm projektům, které potřebují. Tady mám všechny firemní členy nadace OpenStreetMap. Můžete tady vidět, že platinoví členy je TomTom, Microsoft a Esri. Zlatý je tady Facebook, Markbox a ten Komoot. Tady v těch stříbrných, které máme nově mapy.cz, je tady Geofabric, což je firma, která nabízí různé ty části té planety, exporty planety a různých těch regionů. A pak tady máme nějaké bronzové členy, takové menší, které většinou ani neznám, tady z OpenSUSE to znám. Co se týče webu samotného OpenStreetMap.org, tak tam nebyly zase až takové velké změny. Během roku byla ukončena podpora OAuth 1, což přineslo docela problémy některým těm aplikacím, takže se z ničeho nic zjistili, že už to tady jako fakt vyply a narychlo se to muselo upravovat. Teďka docela čerstvě byl nasazen tmavý vzhled na web OpenStreetMap, takže když máte v prohlížeči nebo v systému tmavý vzhled, tak po přístupu na OpenStreetMap ho budete mít taky tmavý. Jedna z hlavních kritik byla, že to je teďka podle nastavení prohlížeče, uživatel si to nemůže změnit. A druhá byla, že u toho tmavého vzhledu uživatelům přijde, že ta mapa je trošku tmavší, takže s tím je problém. Uvidíme, jestli s tím něco udělají. Pak tam byly nějaké takové drobnosti, jako třeba nějaké ikonky navíc a takhle. A asi tady tak jako nejzajímavější je OSM kartou, což je vlastně ten vykreslovací styl pro data OpenStreetMap, který se používá na OpenStreetMap.org. Tam došlo k tomu, že se konečně začaly zobrazovat cesty, které mají nějaké omezení, třeba ACCESS Private nebo takové, že tam nemůžou všichni. A to je issue z roku 2013, takže po krásných 11 letech se to podařilo vyřešit.
K tomu je i zápisek v blogu od Chrise, který vysvětluje vlastně, proč to tak dlouho trvalo, že hned vlastně v tom roce 2013 byl nějaký první návrh řešení, který ale se ukázal jako, že není dostatečně dobrý, že bude lepší, když se to vyřeší pořádně a nějakou dobu trvalo, než se udělala jsem ztratil nic teďka. Docela dlouho trvalo, než se vlastně udělala navrhla nějaká architektura, než se implementovaly nějaké změny potřebné do toho backendu a pak následovaly změny do frontendu a teď konečně bylo možné to kompletně nasadit. A tím pádem se došlo i k tomu uzavření toho issue. Tady je v podstatě vidět aktuální stav webu, tady můžete vidět ulici, kde je nějaké omezení. Tohle myslím, že tam může jenom dopravní obsluha. Tady je vlastně ten tmavý vzhled. Jedním z velkých témat loňského roku bylo, že se neustále stupňovaly útoky vandalů, že bylo někdy v červnu to bylo tak, že nebyl týden, aby prostě nebyly nějaké čáry přes mapu, že tam nacpali hromadu cest a problém byl v tom, že ten útočník si udělal účet, během 10 minut tam prostě nahrál nějaký šílený chainset, pak vytrvalo, než si toho lidi všimli a dalších několik hodin trvalo, než se to prostě opravilo a pak až několik dní trvalo, než se vlastně přerendrovaly všechny ty dlaždice a vypadalo to zase normálně a v tu ránu zase nastoupil útočník a udělal to samé. Takže byly zavedeny nějaké změny už pro nahrávání těch chainsetů a nově se vlastně zjišťuje, jak starý je ten účet, takže pokud si teď založíte účet do ESM, tak nemůžete nahrávat moc změn, nemůžete nahrávat velké změny, nemůžete nahrávat ani změny do nějaké obrovské plochy. Je to v podstatě omezeno na nějaké okolí kolem toho bodu, kam chcete nahrávat. A s tím, jak postupně vlastně nahráváte ty změny a ukazuje se, že to není nějaký problém, když to nejsou problémové změny, tak vlastně se to postupně uvolňují ty omezení, takže potom už můžete mapovat tak, jak potřebujete. Jedna z těch věcí, které tam je, že ty parametry jsou sice známy, ale pokud se objeví nějaký problém, tak se může stát vlastně, že nadace OSM se rozhodne, že některé parametry upraví. S tím taky souvisí to, že pokud chcete nahrávat nějak hodně změn, které souvisí nějak s importem, tak je dobré požádat Data Working Group o to, aby ten váš účet byl označen jako importní. Tím pádem vlastně pro něj neplatí nějaké takovéto omezení, ale zase jako pokud byste dělali něco špatně, tak oni už by vás zase mohli zrušit. Další věc, o které jsem referoval minule, to byl Overture Maps, což je vlastně nadace, která si dala za cíl, že bude distribuovat nějaké datové sady, které jsou založené na OpenStreetMap, ale zároveň tam do toho přidávají i různá data od svých partnerů, takže tam je to rozšířené třeba o budovy, které tam dává Meta nebo Microsoft, případně různé ty databáze bodů zájmu, které z nějakého důvodu zatím v OpenStreetMap nejsou. Už vlastně loni probíhaly nějaké diskuze o tom, jestli jako je možné tyto data z této datové sady pak nějak zpětně zase dát do OpenStreetMap. Proběhly i nějaké první pokusy, ale zatím nevím o tom, že by byl nějaký výraznější import. Nicméně ty Overture Maps fungují, přidávají se k ním další členové,
Tady vidíte, že třeba Meta, která předtím dělala něco podobného, dělala Daylight Map Distribution, což byla v podstatě OpenStreetMap, kterou Meta nějak jakoby stáhla, zkontrolovala, pustili tam nějaké kvalitativní kontroly a když zjistili, že je všechno v pořádku, tak to distribuovali. Tím, že se přidali k Overture Maps, tak se rozhodli, že vlastně tu vydávání té své datové sady ukončí a budou teda používat jenom to, co je tady, to, co jim nabízí. Dalším partnerem se stala firma Niantic, což je firma, která stojí za různými nebo několika hrami, jedna z nich je i Pokémon Go. Je to v podstatě o tom, že člověk chodí normálně po světě a hraje hru, vyskakují mu tam Pokémoni, on je chytá. A je to založené na tom, že vlastně v té hře je mapa a díky GPS vy vlastně víte, kde jste. Problém je trošku to, že ty Pokémoni, někteří Pokémoni prostě jsou jenom na určitých místech a když to uživatelé zjistili, že je to OpenStreetMap, tak si ty místa začali přidávat do OpenStreetMap a tím pádem vlastně se tam mluvily nějaké věci, které by tam být neměly. Tady vlastně ta firma tím, že vstoupila do Overture Maps, tak získala databázi těch POI, které oni pak využívají dál a darují lokační data nazbíraná hráči, včetně právě zase třeba dalších POI, takže se to nějak zkombinuje dohromady. Nevíme teda potom, jaké bude další využití, jestli to bude možné nějak importovat zpětně do OpenStreetMap. S Overture Maps souvisí i to, že firma TomTom představila i Orbis Map, která jako je v podstatě jejich edice Overture Maps. Jsou to vlastně data taky postavené na OpenStreetMap s tím, že tam přidávají do toho nějaké své vlastní proprietární data, ale vlastně ten standard té datové sady je stejný jak od Overture Maps. A poslední věc, kterou mají, je teďka beta verze Overture Maps Exploreru, která umožňuje přes webový prohlížeč zkoumat ty datové sady bez toho, abyste si museli ty datové sady nějak jako komplikovaně sestavovat nějaké dotazy na to. Tady můžete vidět vlastně, jak to vypadá, různé ty sady tady jsou, můžete si to poklikat, objeví se vám k tomu nějaké detaily. Další z projektů, o kterém jsem loni mluvil, je OpenStreetMap NG, neboli Next Generation. Kamil Monic si dal za cíl vylepšit OpenStreetMap. Nelíbil se mu současný stav, kdy je to postavené na Ruby a není to moc škálovatelné, jsou tam různé problémy, neprobíhá žádný pořádný vývoj. Takže se rozhodl, že v podstatě bude dělat full time na tomhle projektu. A opravdu celý rok v podstatě ten projekt vyvíjel, začal úplně od začátku, kdy si udělal nějakou analýzu, co vlastně tam je, jaké jsou funkce na tom webu, jaké jsou funkce v API, a postupně začal implementaci těch vlastně stejných funkcí, akorát do Pythonu a přidával k tomu různé další vylepšení. Aktuálně má v repozitáři přes 1400 commitů s tím, že pořád ještě nemá nějakou veřejnou verzi, ale pracuje se na tom. Každý měsíc bloguje o tom, co vlastně za ten předchozí měsíc udělal, ukazuje nějaké ty změny, které naprogramoval. Postupně se začaly objevovat další diskuzní kanály, původně to bylo jenom fórum OSM, teď je možné třeba diskutovat přímo i na GitHubu pod nějakým issue a zároveň teďka má i Discord a Matrix, což jsou dva propojené servery, takže diskuze je tam vzájemná. Díky té práci získal i několik sponzorů, jednak přes GitHub Supporters, nebo nevím, jak přesně to jmenuje, nějaká to, a pak je tam ještě další servis.
A zároveň se to už jako má i několik dalších vývojářů, kteří mu tam posílají push requesty. V rámci toho, jak vlastně dělá ten vývoj, tak samozřejmě analyzoval i ten současný web a zjistil, že tam je několik zranitelností, které v součinnosti s vývojáři toho původního webu opravil. A aktuálně je taková informace, že první veřejná verze snad bude do konce roku. V podstatě by měla být nějaká beta verze, kdyby webu OpenStreetMap a budeme mít možnost si to vlastně vyzkoušet a proklikat, případně nevím, jak to bude s tím nahráváním. Jedna z věcí, která právě mi není jasná, je, že Kamil si to vlastně ten projekt začal, ale nemá to vlastně žádnou souvislost s OpenStreetMap, jako nějak to jako s nima nediskutoval, je to zcela nezávislé a já nevím, jak to plánuje dělat do budoucna, jestli jako chce protlačit, aby se to používalo na originálním webu, anebo jako to chce mít jako bokový projekt, protože jako je to takové hodně zvláštní. Jako a z toho, co on byl, je strašně nadšený vždycky v těch blogách a má i videoblogy, ale jako co bude dál, to jsem ještě nějak nepochopil, jako jaký má další plány. V rámci té implementace teda zavedl i API verze 0.7, což někteří možná ví, je taková dlouhotrvající issue, že by se teda jako mělo udělat jako nová verze API a ono pořád jako se nemůžou dohodnout na to, co vlastně v té nové verzi API by mělo být. Kamil se rozhodl, že to tam prostě jako udělá. Jedna z těch motivací byla, že vlastně to současné API je takové trošku nejednotné, že některé ty volání mají jiné parametry než jiné volání a člověk jako čeká jako určité chování a ono se to chová jinak. Zároveň tam přidali nějaké nové endpointy, které usnadňují právě načítání toho webu. Co se týká toho webu, tak v rámci toho přepisu provádí různé výkonnostní optimalizace, že třeba, aby se ty data načítaly rychleji, aby se rychleji vykreslovaly, třeba když si zobrazíte nějakou relaci, tak aby se ta relace samotná na té mapě vykreslila rychleji. Vylepšuje různé dialogy, třeba u té relace tam přidal ikonky, že člověk pak vidí, jestli to teda je relace nějaké hranice, nebo je to relace v hromadné dopravě, nebo je to relace třeba zákazu odbočení. Co jsem teďka koukal, tak podobné ikonky se objevily i na oficiálním webu, takže nevím, jak moc je to inspirováno, nebo to bylo možná nějak nezávisle vytvořeno. Na web, kromě startního editoru ID a možnosti zavolat si JOSN, nebo nevím, jak je ten další, Mercator, tak přidal i Rapid ID, což je, myslím, to je od Mapboxu, nebo ne? Facebook, jo, což je vlastně editor od Facebooku, je to v podstatě fork ID. Dále... Microsoftu to nie je. Prosím? Neviem, či to nie je od Microsoftu. Microsoft poskytuje data, ale jako vytvořil to Facebook, teda respektive Meta, a jsou tam data k dispozici od Microsoftu, Mety a možná něco ještě od Google. Dobre, ďakujem. Jo, tak děkuji za upřesnění. Takže když ještě přidám, tak v rámci těch různých vylepšení Kamil tam přidal, jako vylepšil vyhledávání a navigaci, která funguje líp než na tom originálním webu. A plus tam mnoho dalších věcí, které chybí. Tady třeba můžete vidět hodně podstatná věc, že si můžete do profilu přidat nějaký vlastní obrázek, nějaký to. Ale samozřejmě, že tam toho mnohem víc. Tady můžete vidět nějaké statistiky, nějaké chainsety. Jo, takže třeba tohle je profil, který on vylepšil třeba i to různé to nastavení nebo toho uživatele, připojování dalších aplikací a takhle. Tady můžete vidět, jak vypadá teďka aktuálně třeba vykreslování těch různých relací. Jsou tady nějaké centra, okraje nebo vlastně hranice.
tady vidíte, jak třeba vypadá, když se podíváte na historii, co se vlastně změnilo na té dané verzi. Takže tady vidíme, že původně byl prostě limit 50, do nové 55. Což když jste teďka podíval na web OpenStreetMap, tak prostě mám nová verze je tady a ta stará verze je někde pod tím a já si to musím prostě porovnávat jedno s druhým, jako co tam vlastně se změnilo. Další část, kterou tady mám, tak to je to, co se dělo u nás doma. Tam, myslím, někdy hned z kraje roku se stalo to, že Mapbox vypnul nějaké staré API, pomocí kterého POI importer tahal ikonky a tím pádem se stalo, že POI importer byl nějaký slepý, ikonky tam nikde nebyly, což jsem nakonec vyřešil tak, že jsem tam udělal SVG ikonky, aby se to vykreslovalo nezávisle na tom dalším API, takže teďka tohle už nepotřebujeme. Co se zase rozbilo, bylo třeba LPIS, neboli trasování z databáze Ministerstva zemědělství, kde jsou všechny zemědělské plochy, na které se pobírají dotace, což je víceméně všechno v České republice. A tam udělali nějaké změny, přidali nějaké nové hodnoty a pak se některé věci nezvykreslovaly. Jedna z těch zajímavých byla třeba plocha z Laníži, což, jak jsme zjistili, je jedno jediné pole, někde nějaká firma, která experimentálně teďka pěstuje laníže. Co se hodně řešilo, byly právě ti vandalové, o kterých jsem už mluvil. Další docela velké téma byla diskuze o adresách, kde Aleš řešil čísla orientační, různé chyby, které občas se ukázalo, že třeba je to i problém buď přímo v Rujánu, anebo v tom importu z Rujánu, že ne vždy se to povedlo tak, jak by to mělo. No a jedna z věcí, kterou jsme řešili, bylo, když se z IPR Prahy ozvali, jako odkudže máme ty informace o těch rozvodných skřínkách, že se jim to nějak nezdá. No a postupně jsme se dobrali teda k tomu, že to je nějaký několik let starý import, který kdysi proběhl na základě toho, že nám řekli, tady máte data, můžete si to naimportovat. No a později se zjistilo, že to, co nám dali, tak jako nebylo to, co by nám měli dát, že prostě některé ty data jako teda jsme si importovat neměli, že nám je dávat neměli. Takže to dopadlo tak, že proběhl výmaz všech těch rozvodných skříněk, které nebyly ověřitelné v terénu, což jsou většinou někde v uzavřených areálech nebo v budovách, kde normálně už jako člověk nemá přístup, ale to, co vlastně je normálně na ulici, můžete se na to podívat, tak to jsme vymazat odmítli a vypadá to, že s tím jsou spokojení, protože pak už se neozvali. Co se dělo na Slovensku, tam, jak už jste možná viděli prezentaci od Martina, je nový plugin pro JOSM. Taky můžete najít videonávod na instalaci těch vrstev FreeMap.sk do chytrých hodinek Garmin, což předpokládám je to, o čem mluvil Martin taky. Na téma adres se Martin taky zmiňoval. Došlo tam k tomu, že existoval web data.gov.sk, který skončil a místo něho se objevil nový web data Slovensko, myslím SK. Ale problém je v tom, že tam to nahrávají jenom občas, podle toho, když se někdo rozhodne, že by to tam teda mohlo nahrát, zmačkne nějaké tlačítko a potom zase musí někdo vzít vlastně ty data, které tam oni nahráli, zjistit, že tam teda něco nahráli a postupně se to nějak importuje. O problémech se stravou Martin taky mluvil, takže to už nebudu rozebírat. A další téma, které mě tam zaujalo, bylo, že někteří uživatelé si stěžovali, že do té galerie na FreeMap že se v ní objevují i fotky třeba nějakých rostlin na louce, jestli to tam teda patří nebo nepatří, jestli by se to nemělo omezit, ale z diskuze vyplynulo, že je možné, že tam prostě ty
rostliny, že jsou zajímavé pro nějaké botaniky, že by mohli vědět, že vlastně tady na té louce roste něco, co by je mohlo zajímat. Takže zatím to tam takhle zůstává. No a na závěr jsem si tady dal OSM ve hrách, takové něco na odlehčení. Už jsem mluvil o té firmě Niantic, která vlastně provozuje mimo jiné i hru Pokémon Go. Ti tam přidali nového Pokémona, který se spavnuje na plážích, což vedlo k tomu, že se najednou v OSM začaly objevovat pláže tam, kde člověk ani nečekal. A to je vlastně ta jedna ta poloha je, že tam prostě uživatelé se tam přidávali vlastní. Druhá je, že brzy na to se objevil návod, jak ty pláže vlastně vyhledat, a to právě s využitím Overpass Turbo. Jo, takže uživatelé, hráči, kteří vůbec nic nevěděli o OpenStreetMap, si najednou mohli otevřít Overpass Turbo, skopírovat si tam ten vložený dotaz a hned viděli, jestli tam někde v okolí prostě je někde pláž, kde by toho Pokémona mohli chytit. No a když tam tu pláž nenašli, no tak si tam přidali. Další hra, která teďka vlastně vyšla a využívá data OpenStreetMap, se jmenuje City Bus Manager. Je to na Steamu a je to docela dobře hodnocené. V podstatě to funguje tak, že si můžete kdekoliv na světě založit nějakou vlastní přepravní společnost a ten svět vlastně se rendruje z dat OpenStreetMap, takže můžete hrát buď třeba u sebe doma, ve vlastním městě, anebo se rozhodnete, že třeba budete provozovat nějakou přepravní společnost, já nevím, třeba v New Yorku a budete mít prostě aktuální mapu toho New Yorku a můžete vlastně využívat i ty zastávky, které tam jsou a plánovat různě. Hru jsem bohužel nehrál zatím, takže nemůžu poreferovat, jak je dobrá nebo není, ale jako zaujalo mě to, že vlastně i taková hra existuje. A to by bylo ode mě všechno. Jestli máte nějaké dotazy, tak rád zodpovím. Vyčerpávající. No taky to bylo vyčerpávající udělat. Já bych dovolením měl jeden dotaz. Ano. Já se chci zeptat, tam byla zmínka, i u nás v České republice se zvýšil počet vandalismu. No jako bylo hlášeno, nebo se to spíš diskutovalo na fóru. Mhm. Takhle jsem to myslel. Jako to, že se občas objeví nějaký vandal, jo, to je jak u nás, tak třeba na Slovensku. Občas se objeví nějaký uživatel, který dělá nějaké věci, které jako asi je nováček a nedělá dobře, ale nekomunikuje, jo, nedaří se s ním jako nějak spojit. Jo, a to jsou takové běžné věci, které tam řešíme docela často. Takže ty celosvětové problémy, jako že někdo přerendroval půlku mapy, to se tady nedělo, jo? No jako přerendroval, jako to je právě to, že když udělali jakoby změnu přes celou mapu, že natáhli vlastně nějakou ulici z New Yorku až do Tokia, tak potom v podstatě tam zasáhli velkou část toho světa a tím pádem vlastně se to přerendrovalo. Jo. Ale teďka tím, jak byly zavedeny ty omezení, tak jakoby už nemělo být možné takhle jako prostě udělat nějaký vandalismus prostě přes celý svět. Jo, ti uživatelé vlastně můžou jenom omezené, jako dělat změny jenom na té omezené ploše. A jako musím říct, že od té doby, co to zavedli, tak sice jsem byl trochu skeptický, říkal jsem si, že ti spameři si, nebo vandalové si třeba založí účet, počkají si měsíc a pak to tam pustí, ale jako evidentně jako to asi nějak funguje, protože jako teďka z poslední doby nevím, že by byly nějaké takové velké změny, jako velké vandaly. No já jen k tomu řeknu, že já jakož se zastupuju tu složku Humanitarian OpenStreetMap, tak jako nám to udělalo na Mapatonech dost velký průser, protože samozřejmě nováčci tím pádem po hodině nemají co, nemůžou mapovat a jsou z toho skleslí a tím pádem přicházíme o mapéry. No a jako chápu, že jako rozumím tomu, že sám nevím, jak by to udělal jinak. To je jedna věc. Druhá věc, já jsem teda měl ještě jeden dotaz, který se toho vůbec netýká, ale přivedlo mě na to, že tam bylo znameno 20leté výročí. Já jsem si uvědomil, když jsem teďka přednášel právě o OpenStreetMap studentům, tak
že vlastně tam mám vždycky napsáno 2004 vznik ve Velké Británii, 2006 vznik OpenStreetMap Foundation, protože se to rozšířilo za hranice Británie. A tak mě napadlo, jestli se ví, kdo byl první uživatel v České republice, nebo respektive, no ano, v České republice v té době. To asi jako netuším. Nicméně byl bych ti to schopen získat, protože když jsem z nějakých důvodů se snažil zjistit, jaké jsou vlastně nejstarší data v České republice a vlastně pořád ten archiv je dostupný těch starých věcí, která dneska se tam dávají i nový extrakty, protože vlastně kdysi dávno to dělal Kiblesoft, ten pak vlastně přestal se s tím nějak komunikoval a on jako, že už prostě na to nemá kapacitu, tak jsem to převzal. A tam jsou vlastně někdy z těch počátků ty první importy. To bylo tenkrát ještě v nějakém tom API verze snad 3 nebo něco, že jsem to docela pracně konvertoval. A přiznám se, že teď jako z hlavy nevím, jestli tam jsou uživatelé, jako u těch změn, ale pokud ano, tak se to z toho dá vytáhnout. No, já jsem čekal, jestli se tady jako nikdo nepřihlásí, že se to byl on. A já si myslím, že to byli nějací cizinci, jo, jako jsem přesvědčený. Jo, to dává smysl, jasně. Ale v zásadě jako dalo by se dohledat, to nemusí být ten úplně první, protože to jsou nějaký snapshoty teď nevím, jestli ten začátek je po měsících, možná s nějakýma dírama, ale dalo by se samozřejmě dohledat jako první dohledatelný snad Čech, který mapoval, to by se asi dalo dohledat. Jako není to důležité, ale zaujalo mě to takový, jestli takové něco takového se existuje. Dobrý, děkuju. Data jsou tu.